určitě znáte termín jistota a vratná kauce. Kauce slouží jako záruka pronajímateli, že nájemník bude platit řádně a včas. Po případě, pokud by nájemník způsobil nějaký škody na bytě, právě k tomu slouží ta vratná kauce. A právě tahle jistota slouží k tomu, kdyby náhodou z krbovek vylítla jiskra na nový dubový parkety. A pokud nájemní vztah skončí bez komplikací a bez problémů, měl by pronajímatel vrátit nájemci vratnou kauci podle parametrů nájemní smlouvy. Jsem Realťák Martin, tak mě sledujte.